Vedle umění se věnuješ taky běhání. Co je pro tebe těžší? Uběhnout ultramaraton nebo si udělat výstavu? Jestli jde o to uběhnout maraton, tak rozhodně je jednodušší uběhnout maraton, než připravit skvělou výstavu. Na svých obrazech zachycuješ interiéry, které existují jenom v tvojí hlavě. Stalo se ti někdy, že jsi našel zpětně místo, které už existovalo nad tvým obrazem? Jo, stalo se to nedávno, kdy jeden z mých kamarádů dostavil dům a vlastně v té chodbě, v té architektuře jsme našli takřka totožný moment, jako který jsem vymodeloval, dejme tomu, půl roku předtím. Kde vystavuješ radši? V ulicích nebo v interiérech? Galerie je super, že člověk na to má víc času a má větší možnosti vlastně celou tu instalaci nějak jako pojmout a vymyslet něco nového, být víc kreativní na té ulici, je tohle zase chybí, takže každý má svý. Máš představu, kolik kil betonových obrazů už si v ulicích měst osadil? No, na kila ne, ale myslím si, že ty betony jsou v desítkách, co jsme osazovali. Takže jsme na začátku. Vadí ti, když někdo z ulice odstraní tvoje dílo? Vůbec. Líbí se mi právě, jak to město žije, pohucuje a třeba s nějakýma staršíma, se kterýma jsem nebyl tolik jako spokojený, tak je to pohltí a já mám možnost udělat nový, lepší. A kdyby někdo odstranil obraz z tvojí výstavy? No, nelíbilo by se mi to. Jak se cítíš víc? Jako malíř nebo jako sochař? Rozhodně jako malíř, který ho zajímá hmota a materiál. Na co by si rád pozval návštěvníky své výstavy In the House v Trafo Gallery? Přijďte na netradiční přístup k malbě, materiál, hmotu a za kulturním zážitkem.